opravdu velikou radost, že jsme se tady dneska všichni potkali v takovémhle počtu, kdo musíte bezpečnou cestu domů. Nezapomeňte 8. srpna tady na tomhle pódiu Slayer Robi, Johnny Osborne, Bitty McLean a ještě jeden velký zpěvák ze Švédska, Junior Natural. A potom ještě, když pojete ven, tak uvidíte nějaké překvapení, co tady chystáme v září a co tady chystáme v říjnu. Nebudu to prozrazovat, najdete to na